zápas proti Bayeru Leverkusen. Tak pojďme na to, dámy a pánové, roztáčím to tam a totální Brexit. Alespoň na žlutou kartičku, dámy a pánové, to by Sako mohl splnit. Naším hlavním cílem je ale samozřejmě tenhle zápas vyhrát a dostat se tak do vedení před odvetou. Sako, výborný dribbling pod sebe! Matěj Kovářov vychytal tam jednoho z našich spoluhráčů. Kámo, tak to je škoda, ty vole, tady jsme mohli jít do vedení. Sako dostává balon za látem, zpracovává to Sako! Cože, kámo? Sako, ty vole, tam to si děláš naprosto prda, bratře! Ty tady sežral kameru, kámo, ty vole, dobré, dost tak blízko, nemusím přijít, Sako, tam dal jeden z nejhezčích golů celé kariéry, dámy a pánové. Tak tohle byla naprostá hitparáda, bratře, podívej se, jak to poslal. Z halfové do šibenice, Matěj Kovář se mohl natahovat, jak chtěl, ale na ten balón nedokázal dosáhnout. 18. minuta, Sako se raduje a tohle byl za mě jeden z nejlepších gólů jeho kariéry. Schválně napiš dolů do komentářů.